Ondro, tak tomu ver. Já teda už nebudu hlasovat v kategorii skupin, ale budu hlasovat v kategorii zpěvaček. Chtěla bych dát svůj hlas. Ženský, která má nejcharizmatičtější hlas v Česku a vydala skvělou desku a má zrzavý vlasy a jmenuje se Debbie, takže hlasuju pro Debbie. A pro koho budeš hlasovat ty?